Víte, že rýžový nákyp nemusí být jen na sladko? Pojďte si s námi připravit variantu s cuketou a dýní. Cukety vydlabejte a nastrouhejte na hrubo. Nakrájejte si slaninu, cibuli, česnek a čerstvý rozmarín. Cibuli se slaninou pomalu orestujte na pánvi. Pak přidejte česnek a rozmarín a nechte všechno ještě krátce rozvonit. Do pánve hoďte propláchnutou neuvařenou rýži a pořádně promíchejte. Rýžovou směs přidejte k nastrouhané cuketě. Přidejte půl šálku mléka nebo smetany a nastrouhaný sýr. A nezapomeňte osolit a opepřit. Na zahuštění můžete ještě přidat 2 lžíce hladké mouky. Když však dáte více sýra, nebude to potřeba. Pořádně promíchejte a směs přendejte do zapékačky. A nezapomeňte navrch dát tenké měsíčky dýně. Pečeme zakryté 40 až 50 minut na 160 stupňů. Hotový nákyp pokapeme olivovým olejem a posypeme ještě trochou sýra. No a my už vám jenom popřejeme dobrou chuť.